Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u tohohle speciálu. Ne, není to speciál, je to jenom takový poděkování. Speciál za 200 000 odběratel mám připravený, ale naprosto jsem netušil, že bude tak brzo. Ono se to potom streamu, pokud jste ho neviděli, tak určitě koukněte na záznam. Ono se to potom streamu nějak úplně hrozně zvrtlo a přišlo to úplně hrozně, hrozně brzo, takže já jsem úplně netušil, že to bude tak brzo. Takže věci na ten speciál ještě nemám připravený, ale plánuju ho, nebojte se, dočkáte se ho velmi brzy. Každopádně tohle video točím jenom tak, protože si s váma chci popovídat, chci vám hlavně hrozně moc poděkovat za úplně všechno. Je to pro mě úplně, úplně krásný, já jsem včera nebyl celý den doma a včera jsme překonali tu úplně krásnou magickou hranici 200 tisíc, teď už tady máme 201, já vám to takhle ukážu, ne, neukážu, to je jedno, každopádně mám to tady otevřený na monitoru a žasnu a úplně je to skvělý a včera jsem byl celý den pryč, takže jsem vůbec nemohl nějak nic natočit, nic oslavit, nic to, každopádně vy jste mi najednou začali bombardovat zprávama a gratulovat mi a bylo to úplně, úplně skvělý a na Instagramu jste mi psali a na mailu jste mi psali a na Facebooku jste mi psali, psali jste mi úplně všude a já jsem na to koukal a nestíhal jsem to číst a bylo to úplně skvělý, takže jsem si to úplně hrozně moc užil, i když jsem nebyl doma a já vám za to chci hrozně moc poděkovat. Chci vám poděkovat taky za to, že tu se mnou pořád jste, že mě podporujete, že koukáte na ty moje videa a že v podstatě díky vám jsem tady a můžu tady s váma takhle komunikovat pomocí téhle kamerky, do které mluvím a můžu takhle sdílet s váma svůj takovou svoji osobní část a je to hrozně krásný, jste pro mě jako rodina a toho si hrozně moc vážím a chci, aby to tak zůstalo i na co nejdýl, možná na pořád, takže děkuji vám za to hrozně moc. Jak možná slyšíte, tak jsem ochraptěl, i to je ještě od toho streamu minulýho, kdy jsem na konci po 6 hodinách streamování už pomalu nemohl mluvit a pořád to na mě ještě znát, takže den a půl potom a možná na mě něco leze. Každopádně to nevadí a chci prostě říct jediný a to, že vám hrozně moc děkuju, že tu se mnou jste. Děkuju tobě, děkuju přesně tobě, co se na tohle video koukáš, protože ty seš ten důvod, proč tohle dělám a proč tohle můžu dělat a hrozně si toho vážím. Je to pro mě úplně nejlepší věc na světě. Takže bych chtěl poděkovat a ještě když už tady s váma mluvím, tak včera jsem vydal video soutěž o tenhle ten spinner a na to přišlo taky úplně neuvěřitelně skvělý ohlasy a neuvěřitelně spoustu těch fotek na Instagramu, dokonce jste mi psali maily, psali jste mi na Instagramu, což mimochodem nemůžu brát v potaz, protože jsem stanovil jasně pravidla, že to musí být fotka na Instagramu a zprávy to nemůžou ovlivnit, abych byl férovej. Takže tak, ale koukal jsem na všechny ty fotky, jsou skvělý a pořád tam chodí další a další a další a je jich tam spousta, já bych nejradši dal ten spinner úplně všem z vás, kdyby to šlo, ale bohužel to nejde, ale rozhodl jsem se, že nakonec, protože jste tak skvělí lidi a protože je to všechno teďko tak super, takže nedám jeden, ale dám dva, takže pořád ještě můžete soutěžit v té soutěži, stačí jenom dát no, fotku na Instagram, koukněte se na pravidla na video, který dám tady na obrazovku a tam se to dozvíte. Takže tak a děkuji vám hrozně moc, doufám, že si vážíte toho, že vám dám ty spinnery dva, protože fakt jsem nečekal tak skvělý ohlasy a fakt mi to hrozně, hrozně hřeje u srdíčka a chci vám to nějak oplatit a nevím jak, tak jsem si říkal, že vám prostě dám ještě jeden ten spinner místo jednoho, že dám dva. Takže tak. A já vám prostě děkuju, já vám děkuju úplně za všechno prostě, že tu se mnou jste, že na tohle to koukáte a že jste tak skvělí lidi a že mám tak skvělou komunitu okolo sebe, protože to je to, co prostě je na tom nejlepší. Takže děkuju moc, já si toho fakt hrozně vážím a mějte se krásně, já se s vámi loučím, nebudu to tady protahovat. Já bych tady mohl mluvit do nekonečna o tom, jak je to skvělý a jaký teď mám pocity v sobě, jaký mám emoce, protože 200 tisíc překonat, to je věc, kterou jsem ani nikdy nečekal, že se mi stane. Já to říkám u každého speciálu, ale vždycky je to tak, prostě já
fakt lidi, co se se mnou bavili, tak můžou potvrdit, že já jsem, oni se mě vždycky ptali, co bude příští hranice, a já říkám, já nevím, prostě už jenom pár a pak se to zastaví, nebo prostě všem jsem říkal, že na 200 se nikdy nemůžu dostat. A oni říkali, jasně, to se dostaneš, to, a já jsem jim to fakt nevěřil, fakt přísahám, že jsem jim to nevěřil, protože pro mě to bylo něco tak neuvěřitelného. A teď je to tady a je to úplně super. Takže děkuju vám za to. A vděčím za to jenom vám, protože na mě koukáte a že mě podporujete. Za každý like, za každý krásný komentář, prostě za všechno vám děkuju. Za všechno krásného, co pro mě děláte, za to, že nosíte moje trička, to si taky hrozně vážím. Mimochodem, pokud jste neviděli ten stream, tak tam uprostřed toho streamu mi jeden kluk poslal fotku, kde bylo propuštění Kajinka a vedle stál kluk, který měl moje tričko, a mě to udělalo tak neuvěřitelnou radost, že někdo takhle jakoby nosí moje trička jako normálně a že prostě takhle podporuje mě i tímhle ctím. A to není jenom o tričkách, to je prostě o všem. Prostě všechno, co všechno hezkého, co uděláte pro mě, tak já si to neuvěřitelně vážím. On možná se to nezdá, protože vy si třeba řeknete, když mu každý den přijde 1000 lajků, tak on už si toho ani nemůže vážit, ale to není pravda. Já od začátku jsem si vážil jednotlivců a vždycky se snažím to tak dělat. A vždycky si vážím toho člověka, ne prostě toho obrovského čísla 200 tisíc, ale já si vážím toho člověka, toho jednoho člověka, který na to video kouká, a každýho z nich, každýho z těch 200 tisíc lidí, já mám hrozně rád a hrozně si cením toho, že se někdo takovej přihlásil k odběru mých videí a že jste tak super prostě. A já jsem říkal, že nebudu žvatlat, a už jsem se tady zase rozžvatlal. Každopádně pro mě je to dneska takovej úplně skvělý den. Já jsem fakt, včera jsem byl celý den pryč, moc jsem toho nenaspal, možná to na mě vidíte. Dneska jsem přijel ráno domů, zalehl jsem na kauč, spal jsem tam asi 4 hodiny, abych to dospal, a ještě furt nejsem úplně v pohodě, možná, že to odmarodím. Ale tohle to jsem si prostě nemohl nechat ujít. Prostě ty vaše ohlasy, ty vaše nadšený komentáře, ty vaše zprávy. Já jsem čet všechny, ale nemůžu ani kdybych se rozkrájel na ně stíhat odpovídat, protože furt chodí nový, furt a na Instagramu, na Facebooku, na mailu a tak dále. Takže kdybych vám náhodou na nějakou neodpověděl, tak se pokusím do budoucna, kdybych na to náhodou se nedostal, nebo kdyby mi to zmizelo někde, nebo kdyby to přišlo do spamu, tak se vám omlouvám, ale budu se dneska snažit prostě vyřizovat úplně všechno a děkuju vám za to hrozně moc. Děkuju za všechny gratulace, děkuju za všechny maily, za krásné obrázky, co jste mi posílali, za fotky, co jste mi posílali. A fakt si toho hrozně moc vážím a děkuju, že jste tak skvělá komunita, protože pro mě to znamená hrozně moc. Možná si to neuvědomujete a možná, že si myslíte, že sdílím postoj ostatních youtuberů, který, jak občas vidím, tak si potom akorát o sobě myslí, že jsou hvězdy světa a internetu, ale když je potom vidím na akci, tak vidím, že prostě si myslí, že oni jsou hvězdy a lidi jsou tam prostě pro ně, ale já si myslím, že to je špatný přístup. Já vždycky, když jdu na nějakou akci, tak si tam jdu povídat s lidma, protože lidi jsou to hlavní a to nejlepší a to nejdůležitější, o čem tohle to celý je. YouTube prostě je o videích, ale pro mě je YouTube o těch skvělých lidech, jako jste vy, jako si ty, protože to prostě je to důležitý, to je proč to dělám, to je proč mě to baví, to je proč v podstatě všechno tohleto je. Takže děkuju ti za to, děkuju, že koukáš na tyhle ty videa, a děkuju prostě úplně všem, co mě podporujou. Já nevím, kolikrát jsem dneska už řekl děkuju, vím, že to bylo asi hodněkrát, ale já jsem prostě takovej, já si všeho hrozně moc vážím a všechno si beru upřímně a doslova do srdce. A doufám, že prostě si toho vážíte, protože já si toho hrozně moc vážím, že mě takhle podporujete. A nevím, co už k tomu říct, já fakt si toho hrozně moc vážím. Děkuju vám hrozně moc. A
ještě jednou připomínám, pořád platí ta soutěž o spinnery. Kdybych vám mohl každému dát spinner, tak to udělám, bohužel to nejde. Ale aspoň jsem tak zdvojnásobil tu výhru. Doufám, že aspoň dva z vás potěším a ty z vás, který nevyhrajou, tak doufám, že jim to nebude líto, ale bohužel já s tím nemůžu udělat nic víc. Doufám, že to chápete a doufám, že se na mě nebudete zlobit. Tak jo, ale chtěl bych vám ještě jednou na konec tohohle z toho videa poděkovat. Fakt hrozně moc si vážím toho, jak mě podporujete a doufám, že budete i do další doby a prostě co nejdál. A doufám, že tu spolu budeme třeba ještě na dalším milníku. Nevím, který to bude, protože fakt si myslím, že... Já, pro mě je nepředstavitelný dostat třeba na 300, ale to jsem fakt říkal i na 100 a já teď nevím, co si o tom myslím, takže třeba na nějakým dalším milníku, ať už je to 310 nebo 300 nebo 210 nebo chtěl jsem říct 210, ať už je to na 210, 220 nebo prostě kdekoliv, tak doufám, že se tady s váma uvidím a že to bude fajn. Tak jo, já už nebudu žvadlat, mějte se krásně, užijte si dnešní den, protože pro mě je to úplně krásný den a děkuju vám za vaši podporu a za všechno, co pro mě děláte. Tak jo, děkuju vám moc a ahoj.